Žádný handicap není handicap. Rozhodně ne při studiu. Jsme poradenské a profesní centrum Mendelu. Pomůžeme každému, kdo to se studiem myslí vážně. Studentům i uchazečům. Ať už jsou tvé potřeby jakkoliv specifické, neboj se na nás obrátit. Dveře naší univerzity jsou otevřené všem. Provedeme tě celým procesem, výběrem oboru, přijímačkami, studiem i státnicemi. Podpoříme, poradíme a pomůžeme ti překonat všechny překážky v cestě za titulem. Ukaž, co v tobě je. Můžeme ti třeba prodloužit čas ke zvládnutí zkoušky, upravit studijní materiály, poskytnout asistenci nebo simultánní přepis přednášek, domluvit individuální výuku či zajistit bezbariérový přístup do učeben. A pokud budeš chtít, zařídíme konzultaci s psychologem nebo dalšími odborníky. Mrkni na naše webovky a ozvi se nám. Rádi se s tebou osobně setkáme. Poradenské a profesní centrum Mendelu. S námi se na Mendelu nestratíš.